Zdravím vás, tí, čo sa pridávate. Dobrý den. Dobrý Dobrý deň. den. Ahoj Martin. Ahojte, dobrý deň. Som si našiel Porádník. taký parádny Dobrý. meeting room, aby som nemusel ďaleko nosiť veci rovno oproti nášmu ofisu. OK, Že tak som to to iba ti dobre vyšlo. cez chodbu predniesol, hej. Celý tento setup. No. Jana a Martin vyhrávajú cenu za najporiadnejších prihlásených. Hej. O pár minút vopred. Áno. Chceli sme si zabezpečiť lepšie miesta. Tak. Makes sense, hej. No, tak ja si to ešte vyberiem sáčky z čaju. Niky, najskôr ja nazdielam screen a potom si môžeš ty zobrať screen, hej? Áno. Dobre. Môžeme sa vystriedať. Niekto nám sem poslal iba svoje meeting notes. Aj to je možnosť. Hej. Zdravím vás. Zdravíme. Idem. Či ja som ešte nezačal používať žiadny tento AI nástroj na prepisovanie rozhovorov. Mal by som začať. Mal by si začať, áno. Už si pozadu vidíš, že máš posielať meeting taker na každý webinár, ktorý ti príde zaujímavý. No, inak. Ahojte. Ahoj, ahoj. Zdravíme. No, dobre, tak. Nalejím si čaj a už budem pripravená 100%. Mám akurát za minútu začiatok, takže už sa nám to rýchlejšie pridáva. Super, vítajte všetci. Ahojte. Tak ešte. Zdravím vás všetkých. Zdravíme. Tak ešte všichni skočte pro kafe, pro čaj, občerstvení, ať to máme příjemný posezení spolu. Ešte dáme všem ostatním pár minút, aby sa nám připojili. No, minútku, dve počkáme ešte a potom sa môžeme do toho pustiť. A Mišo, pripomínam, aby sme zapli nahrávanie potom, keď začneme. To už niekto nastavil ty už ako si zapol, default. ty si... Nie, ja som nezapol. Niekto to nastavil ako default, že sa to nahráva. To je výborné, pochválime Boďu za toto nastavenie asi. Hej, môže sa stať, že tam bude predtým asi tak, že 3-sekundový záznam, kde som sa pripojil a potom som sa odpojil sám, ale bude tam aj toto. Tak verím, že to zvládneme vystrihnúť potom. Dobre, super. Ľudia nám postupne pribúdajú. Tak v medzičase, tí, čo ste tu, nám môžete zdvihnúť ruku, tí, čo ste tu boli už aj na niektorom z predchádzajúcich dvoch webinárov. Viacere z vašich mien, myslím, že som tu videl. Dobre. 90. OK. No výborne. Dobre, vyzerá, že zhruba tretina z vás. Ďakujem pekne za zdvihnutie rúk. Čiže z týchto tu vtedy boli 10, dokopy sme tu nejakí 30. OK. Dobre, super. No ešte nám pribúdajú nejakí ľudia, tak ešte počkáme nejakú minútku a potom sa do toho môžeme pustiť. Ja zatiaľ nazdielam screen. Niky, povedz mi, že či ho vidno. Áno, vidno. Dobre, super. Dobre, a vidím, že zasa tu máme taký československý mix, takže zasa sa rozdelíme, že Mišo pôjdeš po slovensky a ja pôjdem po česky, aby si každý prišiel na svoje. Budeme mať aj my československý mix. Práve tak. Dobre, super. Tak vás v medzičase vítam teda na dnešnom webinári. Ako vidíte, je to, že 3 plus 2 najčastejšie chyby pri onboardingu zákazníkov. My sme to pôvodne nazvali 3, potom sme ich z Niky chceli vlastne, že
povedať 5, lebo sme si uvedomili, že dve z nich sme už aj tak nejako načali počas minulých webinárov. Čiže pre tých, čo ste neboli, tak to bude niečo nové. Pre tých, čo ste boli, tak vlastne zaramcujeme to, čo sme si už predtým hovorili vlastne do tohto nového, do kontextu onboardingu zákazníkov. A ešte nám niekto pribúda, ale to je v pohode, môžeme už podľa mňa začať. Už som sa vás vlastne spýtal svoju úvodnú otázku, či ste tu boli, čiže viacerí z vás ste tu už boli. A čo nás teda dnes čaká? Zase zhrnieme stručne pre tých, čo nás nepoznáte, kto sme. Spravím takú krátku rekapituláciu z tých minulých webinárov, aby sme to zase nejako poprepájali s tým, čo sme si už hovorili. A potom pôjdeme teda cez dokopy až 5 chýb v onboardingových cestách, s tým, že tie prvé dve budú skôr také zopakovanie si toho, čo sme si hovorili, zasadené do kontextu onboardingu a potom vám Niky porozpráva o 3 takých veľmi špecifických onboardingových chybách, ktoré sa dejú. Začnem teda tým, kto sme, pre tých, čo nás nepoznáte. Keby som mal tak vo všeobecnosti povedať, čo sú také hlavné veci, ktorým sa venujeme, tak je to dizajn digitálnych produktov, potom zvyšovanie predaja a konverzií a potom sú to práve takéto zákaznícke cesty určené na customer engagement, aktiváciu a retenciu. V tom produktovom dizajne, tak tam vlastne ten náš väčší fokus je hlavne na tú psychológiu, boli naozaj tie produkty postavené na zákazníckej psychológii, aby to nebolo len o tom, že dobre, toto je nejaký pekný prototyp, toto je nejaký tool, ktorý má pekné UX, ale naozaj je to niečo, čo aj plní potreby zákazníkov, berie to do úvahy všetkých neistoty, bariéry a podobne. Čiže v tom sa snažíme to robiť trošku inak. Digitálny predaj konverzie, viac menej je to o zákazníckych cestách, o copywritingu a potom o optimalizácii rôznych funnelov. To znamená, že od nejakej landing page cez nejaký proces, povedzme, že zobrania si úveru alebo zriadenia si nejakého poistenia, stále s dôrazom na to, aby čo najviac ľudí skonvertovalo, a tá posledná oblasť sa práve venuje skôr už takému nejakému onboardingu, aktivácii. Zase tie kanály sú tam podobné, zákaznícke cesty, funnely, landing page, ale teraz viacej s dôrazom na skôr aktiváciu a engagement toho zákazníka, a tomu sa v konečnom úsledku budeme dnes aj viacej venovať. Ako môžete vidieť a ako asi predpokladám, že zase tu budeme mať takéto zloženie, takú kombináciu telko, poisťovne a banky. To je vlastne tá naša najčastejšia klientela, s kým sme najčastejšie v kontakte a kde máme vlastne aj najväčšiu expertízu. Tých klientov máme po celej Európe, s tým, že sú to často práve také nejaké skupiny finančné, ktoré sú aj na Slovensku a niekde v zahraničí. A vlastne čo sa týka tréningov, to je taký náš nejaký druhý smer, kde teda máme tréningy, ktoré robíme aj osobne, a máme aj onlineový kurz, čiže preto tam vidíte celý svet. Nie je to preto, že by sme boli všade to osobne školiť, ale pretože máme prihlásených ľudí do našich onlineových kurzov, plus práve aktuálne teda prebieha zaškolovanie ďalších ľudí, ktorí budú mať licenciu na školenie našich tréningov, čiže predpokladám, že týchto nami preškolených ľudí bude len pribúdať a pribúdať. Kto tu sedíme dnes? Som tu ja, Michal Blevka, som teda partner Mindworksa, som Head of Consulting, vediem väčšinu našich takých veľkých projektov, a potom je tu Niky, ktorá je Country Manager za Čechy a zároveň je teda Customer Journey Lead expertka, čiže ona má na starosti všetkých našich českých klientov, plus teda je našou najväčšou expertkou na Customer Journeys. Tento webinár je tretí v poradí. Začali sme takým všeobecným základom toho, ako stavať zákaznícke cesty podľa behaviorálnej ekonómie alebo zákazníckej psychológie. Potom sme riešili taký špecifický kontext, špecifický koncept zóny akceptácie, prečo je dôležitá v zákazníckych cestách. Stručne si to zopakujeme a dnes sa teda budeme venovať tým chybám onboardingu, čo je teda posledný z tejto série webinárov.
Keď sa Ti rovno jenom pustím... jenom tě rychle doplním, že kdyby se někdo chtěl podívat z těch, co jste nebyli na těch minulých webinářích, na ty minulé, tak měly by všechny už být i na našem YouTube, takže dají se jednoduše dohledat a pokud by něco z toho, co Michal teď bude opakovat, nebylo jasný, tak určitě je způsob, jak získat ty informace, i když jste nebyli na těch předcházejících. Keď ste boli prihlásení, tak vám predpokladám, že zo všetkého prišli e-maily a mali by ste to mať niekde v e-mailoch a mali by ste sa vedieť k tomu preklikať, aby ste si ich vedeli pozrieť a doplniť si to. Dobre, spravíme napriek tomu takú krátku rekapituláciu toho, čo sme si hovorili. Na tom úplne prvom webinári sme si dávali taký úplný základ toho, že ako sa my pozeráme na stávanie zákazníckych ciest. Ten prvý dôležitý bod je, že persóny sami o sebe nie sú úplne dostatočné. Hlavne, ak máme persóny vytvorené na úrovni firmy, že keď si zoberiem nejakú banku, väčšinou tam nejaké persóny sú. Za nás dáva väčší zmysel si vytvárať persóny na produkt ako taký, než mať nejaké úplne že všeobecné. Už také tie produktové sú o niečo lepšie, ale za nás to stále nie je úplne dosť na to, aby sme vedeli vytvoriť efektívnu komunikáciu na tých ľudí. Čiže snažíme sa ísť o krok ďalej a zmapovať rozhodovací proces tých zákazníkov, porozumieť tomu vlastne, čo od nich v ktorom kroku z ich cesty chceme, odhaliť, aké tam majú bariéry a potom tam vieme pridávať nejaké motivácie, ale spôsoby, ako ich vieme navnadiť na to, aby ich to zaujalo. Čiže toto je taký veľký diferenciátor u nás. Nestačia persony, kľúčový rozhodovací proces. Keď už ho mám, tak sa snažím prispôsobiť celú tú zákaznícku cestu rozhodovaciemu procesu zákazníka. To znamená, že ja ak viem, že ten rozhodovací proces trvá mesiace, tak by je moja zákaznícka cesta, ktorú staviam, mala trvať mesiace. Nebude to pravdepodobne jeden e-mail, ktorý zákazníkovi pošlem a potom na neho zabudnem. Čiže keď si toto celé tak zmapujeme a tiež to máme potom vlastne na predchádzajúcich workshopoch sme to mali všetko v Mire a to je tiež dostupné pre vás všetkých, mali by ste mať tiež na ňo link, tak sa tam viete pozrieť na to, ako to môže v praxi vyzerať, keď to máme zmapované naozaj podľa toho, že toto je naša cieľová skupina, toto sú behaviorálne ciele pre každú z tých skupín, toto sú nejaké ich bariéry a takto teda vyzerá cesta na základe ich rozhodovacieho procesu. Čiže to je taký ten úplný základ. A potom minulé, čo sme si hovorili, takú kľúčovú bariéru je zóna akceptácie. V podstate, keď niečo nie je v klientovej zóne akceptácie alebo zákazníkovej, tak to nie je ochotný urobiť. O tom tá zóna akceptácie hovorí, čo je v nej, som ochotný urobiť, čo je mimo nej, nie som ochotný urobiť. Hej. Ak niečo mi teraz príde niekto ponúkať úplne najlepšie investície na svete so zúročením neviem koľko desiatok percent, ale ja som jednoducho klient, ktorý v živote neinvestoval, tak jednoducho nekúpim si ich. Hej, nie je to v mojej zóne akceptácie. Pravdepodobne by som potreboval najskôr mať nejaké sporenie, potom mať možno, že nejaké konzervatívne investície, ktoré majú nejaký malý úrok, malé riziko, postupne vlastne získavať túto skúsenosť, sporiť si možno, že po 20 eur mesačne a potom by som bol možno, že ochotný pristúpiť na ponuku investícií, ktoré majú super zhodnotenie a možno, že aj trošku vyššie riziko, ako to väčšinou je. Čiže každé malé rozhodnutie, ktoré ja spravím, ma približuje k tomu a zväčšuje mi zónu akceptácie. Čiže ak by sme si povedali, že ten cieľ je mať tieto super nové investície, tak na ceste ku ním by ma pravdepodobne čakalo niekoľko krokov, ktoré by mi postupne museli zväčšiť moju zónu akceptácie, než by som sa k tomu dostal. A na zväčšovanie tej zóny akceptácie používame, čo my hovoríme, teda zahrievanie, čiže nejakým spôsobom toho zákazníka pripravujeme na to, že mu príde takáto ponuka. To zahrievanie väčšinou zahrňa do veľkej miery informovanie toho zákazníka, vyvolanie nejakej potreby a až potom sa mu snažíme niečo vlastne v skutočnosti predať. Pustíme sa teda spoločne na cestu a niektorým z vás pripomeniem, niektorým z vás
predstavím túto metaforu pristátia na letisku, lebo je to extrémne dôležité aj v tomto prípade. Predstavte si, že pristanete na letisku v New Yorku a teraz poberiete si všetky svoje tašky už z tých pásov, chystáte sa na cestu von z letiska, že sa idete presunúť na svoj hotel a teraz tam na vás zo všetkých strán mávajú s nejakými cedovkami, tuto poskytujú nejaké tours zadarmo a tuto možno, že majú nejaké platené tours, potom niekto vám ponúkne taxík, niekto vám ponúkne nájsť sa v reštaurácii s 20% zľavou a zo všetkých strán vás bombardujú s nejakými ponukami. Väčšinou ten náš pocit v takejto situácii je taký, že nechcem nič, idem jednoducho, sklopím zrak a idem ďalej. To je jeden z tých potenciálnych výsledkov tohto. Druhý je, že niečo z toho zoberiem, potom zistím, že sa mi to možno že až tak nepáčilo, lebo veľmi som si to nepremyslel. Možno, že som akceptoval aj nejakú túr s niekým, možno, že som akceptoval aj nejaký kupón do reštaurácie a nakoniec som potom chodil hore-dole a vlastne vôbec neboli dobré tie veci a nemal som z nich dobrý zážitok. Každopádne táto situácia môže spôsobiť to, že môj prvý dojem z toho New Yorku bude taký, že akože je to cool, že som v New Yorku, ale zatiaľ je to veľmi hektické a nie som s tým veľmi spokojný. A toto je pre nás veľmi kľúčové a my nechceme, aby sa zákazníci takto cítili, keď prídu ku vám a stanú sa vašim klientom. Nechcú mať pocit, že ich iba bombardujeme zo všetkých strán s ponukami. Tá druhá alternatíva, ako to môže prebiehať, je, že som tam s niekým dohodnutý a ten človek ma tam čaká s cedulkou s mojím menom. Ja si tam prečítam svoje meno, poviem si, že super, idem teda za týmto človekom, ten človek mi porozpráva postupne, že no pozri sa, tak tu sú dobré reštaurácie, tu vieš ísť na nejaké dobré sightseeingové tours, hej, vieš si pozrieť pamiatky s týmito ľuďmi, táto firma je dobrá na toto, títo ťa zoberú na Empire State Building a podobne. Takto možno, že po nejakej prehliadke, povedzme, že v priebehu jedného pobedia, viem mať takú už lepšiu predstavu, že OK, tak možno, že by som išiel teda na Empire State Building a možno, že by som sa išiel nájsť do tejto reštaurácie. Každopádne mám pocit, že ma tým niekto previedol a cítim sa oveľa sebavedomejšie v tom rozhodnutí, ktoré som spravil, než keď som to spravil v hone. A čo je našim cieľom vlastne v predaji, ale aj v tom onboardingu, ešte možno, že o to viac, je stať sa práve takýmito nejakými dôveryhodnými sprievodcami pre toho klienta. Aj keď na konci nám ide o nejaký predaj, chceme pre ňoho byť dôveryhodní sprievodcovia. A potrebujeme im teda dať to, čo potrebujú, čo sú väčšinou informácie, a môžu to byť aj produktové informácie, a myslím o nových produktoch, hej, nemusí to byť, keď si zoberiem banku, nemusí to byť len informácia o mojom účte, môže to byť informácia aj o tom, aké máte ďalšie sporenia, aké máte investície, aké máte úvery, ale takým spôsobom by som ja mal nad tým pocit kontroly a ja som mal pocit, že mi dávate nejakú hodnotu a že ma tým chcete sprevádzať, nie, že mi to chcete predať. A tým sa vlastne dostávam k tej prvej chybe, ktorá sa často teda deje počas onboardingu. A ešte sa k tomuto tiež vrátime, keď bude Niky hovoriť, ale tá úplne prvá chyba je zabúdanie na bariéry. Minule sme sa im venovali trošku viacej, špecificky sme si vypichli tú zónu akceptácie. A skúste sa možno, že teraz aj vy zamyslieť a môžete mi napísať do chatu, v akej situácii si podľa vás ľudia otvárajú nový účet v banke. Čím sú tie situácie špecifické? Môžete napísať čokoľvek vám napadne. Kvôli hypotéke, jasné. Naštvali v tej aktuální. Kampaň, refinant, hypo, OK. Dieťa, OK. Dieťa, že možno nejaký detský účet. Hej. Poplatky za vedenie účtu, to nemá si súvisí s tým naštvaním. Lacnejšie poplatky. Alebo chcem ušetriť. Rozvediem sa. Okay. Alebo možno nájdem si partnerku. Áno.
Naopak. Bez poplatkov, áno. Mhm. Dobre, super, ďakujem pekne. Hej, tých situácií môže byť veľa, hej. My tu máme ako príklad svadbu a nie rozvod, ale si to môže byť aj jedno, aj druhé. Presne to môžu byť tie poplatky, možno, že som im nerozumel, možno, že mi neprišli fair, zaúčtovali mi niečo, čo nemali, pretože som dostal úver s lepšou sadzbou, hej, čiže hypotéka, ale môže to byť možno, že aj nejaký iný úver. A možno, že študent si otvára nejaký svoj prvý účet, možno, že presne otvárame niečo dieťaťu, niečo si otvárame spoločne a podobne. Čiže tie situácie môžu byť veľmi rôznorodé a tí ľudia sa ku nám tí ľudia sa ku nám dostávajú v iných etapách svojho života. Čo majú však všetky tieto situácie spoločné? Všetci títo ľudia prichádzajú s tým, že majú nejaké nezodpovedané otázky a nejaké obavy. Problém je v tom, že každý ich má trošku iné. Čiže my sa nad tým musíme zamýšľať z uhla pohľadu každého jedného z týchto prípadov. Hej, že možno, že má iné bariéry študent, ktorý ku nám prichádza, iné bariéry niekto, kto si zakladá možno, že účet kvôli partnerovi, chce vedieť, neviem, že či aké ľahké bude mať tam aj nejaký zdieľaný podúčet. Potom môže byť niekto, kto prichádza kvôli hypotéke a možno, že o našej banke nevie vôbec nič. Prišiel iba jednoducho, pretože to dostal lepší úrok a úplne iné neistoty bude mať zase niekto, kto prišiel kvôli tomu, že ho sklamali s poplatkov. On ku nám prišiel už z nejakého dôvodu, má nejaké očakávania, čiže on bude mať úplne iné otázky a bude mať iné obavy. Zase jeho obavy môžu byť skôr viazané na tie poplatky. Čiže všetci majú nejaké obavy, každý ich môže mať trošku iné a pokiaľ ich nezoberieme do úvahy, pokiaľ sa budeme pozerať len na to, že fajn, toto je nový klient, ktorý ku nám prišiel preto, lebo si myslí, že sme super a poďme mu rovno odprezentovať, v čom sme super, tak niekedy môžeme zabudnúť na tie úplne kľúčové veci, čo on potrebuje počuť. Hej, že viackrát tu padlo to, že chcem účet bez poplatkov. Ja si môžem myslieť, že klientku nám prišiel práve preto, že si hovorí, že wow, tak v tejto banke je super hodnota za to, aké majú poplatky za vedenie účtu, alebo nemajú tie poplatky za vedenie účtu, ale on tam môže mať kopec nejakých skrytých obav a neistôt. Hej, možno, že nevie, ako niečo špecifické funguje, nevie, ako funguje internet banking a podobne. Pokiaľ neeliminujem tieto bariéry, tomu človeku vlastne neistota a môže to zhoršovať jeho skúsenosť na najbližšie obdobie. Čiže iba také nejaké zaradzovanie toho, čo sme si už hovorili o bariérach, na to, že sú extrémne dôležité, aj keď som už zmenil banku. Nie len vtedy, keď, a teda nie len banku, hej, už keď som čokoľvek operátora, banku, poisťovňu, že stále tam nejaké neistoty a obavy sú. Nie sú tam len vtedy, keď sa rozhodujem, že či idem zmeniť tohto poskytovateľa služby. A potom druhá chyba veľmi úzko súvisí práve s spomínanou zónou akceptácie. To znamená, že tak ako som spomínal vlastne aj v tom prípade letiska a pristátia v New Yorku, kde sa na mňa hneď všetci spustili a začali mi predávať, tak to isté sa často deje teda aj napríklad v kontexte finančných inštitúcií, bank a podobne, kde začneme rovno klientovi, možno, že mu povieme, že vítaj u nás, toto je tvoj účet a toto sú jeho benefity a pustíme sa do toho, že mu ideme. Tak ešte keby si chcel, tak ešte tu máme pre teba aj úver, máme tu pre teba poistenie, máme tu pre teba investície, sporenie a podobne. Jednoducho vycholíme na neho všetko, čo máme, dúfajúc, že si aspoň niečo z toho zoberie. A málo kedy vidíme v onboardingu to, že by tam bola postupne rozširovaná tá zóna akceptácie. Ten klient možno, že prišiel povedzme, že kvôli tým poplatkom. Niekto z vás písal, že širšie možnosti investovania, to bude pravdepodobne už taký veľmi skúsený a teda finančne gramotný klient. Pravdepodobne väčšinou príde skôr práve s niečím takým, že chcel nižšie poplatky alebo niečo také a on si možno, že ani neuvedomuje to, že investovanie je niečo, čo je pre neho dôležité a niečo, čo by mal mať. Čiže my mu najskôr musíme vysvetliť, že to tak je, že
investovanie je dôležité a teda, že mám tam ten problém a potom mu poskytnúť rôzne možnosti riešenia toho problému, nie len naše, môžem povedať, že fajn, tak vieš spraviť aj to, že vieš si, a teraz si vymýšľam, prosím vás, hej, ale môžeš si kúpiť kryptomeny, môžeš investovať tuto u nás, môžeš robiť ešte toto a toto, môžeš investovať do nehnuteľnosti, ak máš veľa peňazí. Každá jedna z týchto alternatív má nejaké svoje pre a proti. Ale dávame mu vlastne tú informáciu. Čiže my ho takýmto nejakým spôsobom zahrievame, staviame sa do tej roli toho sprievodcu a postupne sa vlastne snažíme prepracovať k predaju ešte predtým, ako teda až potom sa snažíme prepracovať k predaju, keď už sme si vlastne istí, že sme si získali nejakým spôsobom jeho dôveru, aby sme sa do toho nepustili v zásade, že hneď na začiatku, lebo vtedy ešte to môže ísť buď úplne mimo neho, tak ako s tými predajcami na letisku, že zavrie oči a nevšíma si to, alebo to jednoducho bude vnímať ako otravné, bude si hovoriť, že ešte som on prišiel a už mi niečo predávate. Čiže preto sa snažíme, aby ten prístup bol taký, že poďme postupne na toho klienta. A tým sa vlastne dostávame ku tretej chybe, ktorou je tlačenie nechcenej komunikácie. Tu už nechám teda slovo tebe, Niky, a kľudne si prevezmi zdieľanie obrazovky a Na tom. môžeš ísť na to. Vidíme, Dobre. super. Vidíme, fajn. Pro ostatní, prolítli jsme teď to zahřívání rychlejš, kdybyste chtěli o tom vědět víc, tak o tom přesně, jak stavíme ty zahřívací cestičky, tak byl ten minulý webinář o té zóně akceptace, takže kdybyste si to chtěli osvěžit nebo se podívat, tak tam je to místo, kde to hledat. Ale pojďme teda na něco trošku novýho a to bude teda třetí chyba, kterou často vidíme v onboardingu a to je tlačení nechtěné komunikace. Když se na chvilku vrátím k té cestovací metafoře, kterou vám říkal už Michal, tak jedna asi z nejhorších částí toho zážitku, když se tam na vás vrhnou všichni ty prodejci hned po tom, co jste přistáli, je to, že vy jste si vlastně nic z tohohle nevyžádali. Je to úplně špatný moment, vy nechcete žádný letáčky, nechcete žádný nabídky, vy chcete v klidu a pokoji si dojít na hotel a trošku si odpočinout. A tohle je většinou přesně to, co se děje v tom onboardingu, že tam máme spoustu věcí, kterými potřebujeme tomu klientovi říct, chceme toho klienta naučit, je tam spoustu věcí, které třeba chceme, aby udělal ten klient a všechno se to na něj postupně hrne. A i když nám ten klient udělil nějaký marketingový souhlas, tak asi nepočítá s tím, kolik všeho se na něj najednou nabalí. Takže než se do toho pustíme, tak mám možná rychlou otázku na vás. A to je, jak obvykle ten onboarding vypadá u vás, nebo jak si myslíte, že obvykle ty onboardingové cestičky vypadají. Protože máme takový pocit z toho, co jsme viděli u našich klientů, vždycky, když přijdeme a začneme se koukat na ten onboarding, že je tam vzorec, který se hodně často opakuje. Tak si zkusíme ověřit i u vás, jestli tam ten vzorec je. Klidně napište jenom v bodech, že nevím, pošleme nějaký welcome e-mail, přivítáme je, pak jim pošleme, nevím, přihlaš se do apky, cokoliv dalšího ho tam máte, jenom heslovitě. Čo si predstavujete v zásade ako tie hlavné štádia v tom onboardingu, hej? Že, čo sú možno, že prvé 2-3 typy komunikácií, ktoré vlastne zvykneme posielať na klienta. A môžete teda povedať aj svoje napríklad. Viacerí vidím, že ste banky poisťovne. To je ťažká otázka, alebo nám nechcete prezradiť, ako to máte u vás? OK. Janka, vďaka. Čiže privítanie, postupné predstavenie výhod, nástrojov, ktoré vie využívať a podobne. OK. Lukáš, vitaj, tu sú možnosti, vyber si. OK, čiže to je také viac už tak produktové. Privítanie, pozvanie do vernostného klubu a akcie. OK. Rozpis preddavkových platieb na celý rok. OK. Teda, OK. To je operátorský kontext, hej? Dobre. Ešte nám niečo pribudlo? Nepribudlo. Ak tu niečo pribudne ešte, lebo to sú také dlhšie odpovede, tak sa k tomu môžeme vrátiť.
A môže to Tak jo, byť aj naša skúsenosť. Tak naša skúsenosť... A? Ešte tu máme teda, že welcome, internet banking, platenie mobilom hodinkami a potom už sypeme produkty. OK. Tak a teraz úplně si mi, nevím, kdo, teď jsem nevěděla, kdo to napsal, ale úplně jste mi nahráli. Takže welcome email, potom, teď to mám přesně na nějakou banku, ale používejte mobilní bankovnictví, pokud jste pojišťovna a máte apku, tak je to, že založ si tu apku, přihlaš se do ní, začni používat. Pak chceme většinou, aby ten klient něco udělal, takže je to většinou přesně platba kartou, něco si nastav, podívej se na předdavkový platby, cokoliv by to bylo dalšího a pak přichází nabídka prvního produktu. Takže myslím, že úplně přesně ten poslední komentář nám to obsal, jak obvykle vypadá ten vzorec toho onboardingu. A není na tom fundamentálně nic špatného, ale asi na tom všichni vidíme to, že každá tahle komunikace je vlastně něco, co my posíláme tomu klientovi, u hodně těch věcí teda chceme, aby on dokonce i něco dělal, takže to pro ně může být i do určitý míry náročný. A nic z tohohle si on úplně dobrovolně nevybral, že to dostane. Prostě jsme mu to poslali, protože je pro nás jako pro firmu důležitý, aby udělal tyhle konkrétní kroky, naplnili jsme nějaký cíle. Takže to je nějaký ten hlavní problém a je to nejenom u onboardingu, je to často i u jiných komunikací, takže to, co si teď budeme říkat, budeme sice si demonstrovat na onboardingu, ale myslím, že to můžete využít úplně u jakýkoliv cesty. A my potřebujeme trošku, jak říkal Michal o tom, že se snažíme dostat víc do té roli toho průvodce, tak se snažíme přejít jenom od tlačení informací k těm klientům do toho, aby oni nad tím měli trošku větší kontrolu. Aby měli nějakou možnost si vybrat, co se s nima vlastně bude dít. A tím pádem potom možná nereagovali, přesně jako říkal Michal, v té zóně akceptace, že to, co je mimo, tak to prostě neudělám. Tak abychom se vyhli tomu, že ten člověk prostě si řekne, hele, kašlu na to a já nebudu dělat to, co vlastně mi říkáte, abych udělal. Takže se snažíme trošku změnit ten přístup. Zároveň McKinsey dělal nedávno takový velikánský celosvětový průzkum, mapovali různé zákaznické cesty a zjistili vlastně, že když se podíváme na tu cestu, tak aktuálně většina firem vůbec nevidí zhruba 2 ze 3 těch klientských touchpointů. To jsou všechny ty věci, jako že se jdou poradit s partnerem, že odejdou z vaší stránky, jdou se kouknout na nějaký porovnávač, nebo si jdou přečíst vůbec podle čeho by si měli porovnávat ty produkty, když si něco vybírají. Takže všechny tyhle věci, na ně často nemáme dosah, dějou se bez toho, aby vy jste věděli, že ty klienti někam odešli, že dělají něco jiného. Ale to neznamená, že bychom neměli mít aspiraci se do těch momentů dostat a trošku jim s nima pomoct. A přesně na to, aby jsme se dostali i do těch momentů, kde normálně možná nejsme, do toho, kdy oni teprve přemýšlejí, rozhodujou se, než si nějaký produkt vezmou, než udělají to, co chceme, tak přesně na to je fajn koncept, kterýmu se říká pull zákaznické cesty nebo pull journeys, kdybyste to hledali v angličtině na internetu. A zkusíme si říct, co to je a jaký to má výhody, jaký to má nevýhody, kdy může být fajn to použít, možná kdy není úplně dobrý to používat. Začneme s těma push zákaznickýma cestama. To jsou většinou ty klasický, který většina z nás dělá už teďko. Je asi budeme pořád dělat dál. Teď to neznamená, že najednou zahodíme ty cesty pushový, který děláme teď a začneme dělat jenom ty pull. Určitě tam budou vždycky oboje a budou se doplňovat. Nevýhoda u těch push zákaznických cest je, že teda tam klasicky posíláme tomu klientovi něco, co si úplně explicitně nevyžádal. Oproti těm pull mají potom menší efektivitu, lidi tak tolik neotvírají, tolik nečtou. Pokud už na konci té cesty si i vyberou nějaký produkt, tak o hodně častěji se nám tam může stát, že tam máme nějakou bias remorse. Nebo teda, že začneme po tom, co jsme si vzali ten produkt, přemýšlet, no hele, a neměl jsem si to pojištění přece jenom vzít u té jiné pojišťovny, nebo neměl jsem si vzít jiný paušál, než jsem si nakonec vybral. A o hodně víc budou přehodnocovat, o hodně víc tam může být nějaká nespokojenost, nějaká reklamace, nebo budou chtít znovu změnit to, co mají, než u těch pull zákaznických cestách, o kterých si řekneme za chvilku. Co je ale u těch push super, je, že jsou mnohem jednodušší na to, abychom je zrealizovali a můžete tím zasáhnout mnohem větší cílovku než těma pull zákaznickýma cestama. Takže určitě tam pořád zůstávají a doplňujeme je o ty pull zákaznické cesty. Tam je ten podstatný rozdíl, že úplně na začátku té cesty my potřebujeme, aby ten klient se dobrovolně rozhodl, že se na tu cestu chce vydat. Takže aby nám řekl,
ano, já teď chci dostávat, vymýšlím si, 5 e-mailů o tom, jak začít spořit. A potřebujeme, aby tam udělal nějaký svobodný rozhodnutí. A když tohle udělá, tak oni začnou mít mnohem větší pocit kontroly nad celým tím zážitkem. Už jenom z toho důvodu se jim to mnohem víc líbí a úplně eliminujeme něco, čemu říkáme psychologická reaktance. V jednoduchosti si to můžete představit jako takový ten pocit, když vám přijde nějaký prodejní e-mail a vy jenom už vidíte třeba z předmětu, že se vám někdo snaží něco prodat a už máte vevnitř takový ten pocit, že to ani nebudu otevírat, to nebudu číst, to jde rovnou do koše, protože tady se mi někdo snaží něco nacpat. Takže takhle si to můžete představit. V těchto cestách, tím, že ty lidi si rovnou jakoby vybrali, že dostávají tu komunikaci, tak ta psychologická reaktance je tam velmi nízká. Takže o to víc potom jsou efektivní, o to víc lidi otevírají ty komunikace, víc si čtou, víc jsou spokojení s tím, co dostávají a pokud na konci máme nějaký prodej a něco jim nabídneme, tak jsou spokojenější s tím výběrem. Takže tam pak nemáme tu buyer's remorse, kde oni budou ještě přehodnocovat, jestli to opravdu bylo dobrý rozhodnutí. Tady si budou o hodně přesvědčenější, že to rozhodnutí bylo správné. Ale není to všechno jenom pohádka, ale tyhle cesty jsou většinou mnohem komplikovanější je vůbec postavit, hlavně technicky. A samozřejmě, že do nich nikdy nedostanete 100% klientů. Sem dostanete opravdu ty klienty, který zajímá konkrétní téma nebo jsou opravdu víc angažovaní s tou vaší značkou. Takže sem dostanete mnohem menší počet klientů do těchto cest. Bude tam mnohem menší zásah, ale o to větší tam bude ta efektivita. Že ty, kdo už opravdu do ní přijdou, tak ty už většinou na té cestě chtějí být, většinou ji dokončí do konce. Takže jsou tu nějaký pro a proti, vždycky budou existovat obě dvě vedle sebe. A abychom teda jenom neteoretizovali, tak si to zkusíme ukázat. Takže řekněme, že máme klasickou nějakou prodejní cestu. Teď je úplně jedno, jestli prodáváme úvěr, nebo jestli prodáváme upgrade paušálu, nebo jestli prodáváme třeba životko. Ale řekněme, že máme nějakou základní cestičku, už tady máme to zahřívání, o kterém jsme mluvili, aby jsme je trošku připravili. Můžou si přečíst něco na blogu, kdyby chtěli víc informací. Máme tu prodejní e-mail, máme tu nějakou připomínku, přijdou na landing page, tam je nějaký online funnel a doufáme, že nám zkonvertují. Úplně v pořádku. A teď řekněme, že bychom chtěli k tomu přidat tu půl cestu. Jak by to mohlo úplně v nejjednodušším scénáři vypadat? Tak řekněme, že v tom prvním e-mailu, který bychom vykopli, bychom možná neměli tolik informací, ale řekli bychom jim, pokud tě zajímá tohle téma, pokud začínáš přemýšlet třeba nad tím, že bys si chtěl začít spořit, nebo že bys jednou chtěl životní pojištění, ale úplně o tom nemáš moc informací, nevíš vlastně ani, jak se vybrat, tak se nám tady přihláš, nech nám tady třeba svůj e-mail, nebo tady nám klikni a my ti pošleme sérii 4 nebo 5 e-mailů, kde ti vysvětlíme, na co všechno si dát pozor, na co se zaměřit a na konci z tebe bude expert na životní pojištění, nebo dostaneš 5 tipů, jak jednoduše začít spořit. A tady se nám vlastně ten člověk přihlásí a vy pak můžete udělat to, že pošlete mnohem větší množství komunikace v mnohem kratším čase. Protože zároveň, co dělají ty pull journeys moc dobře, je to, že tím, že vlastně ty klienti měli kontrolu nad tím, jestli vám vlezli do té cesty, tak jsou ochotní akceptovat mnohem menší intervaly mezi těma komunikacemi bez toho, aby jim to přišlo otravný, aby se vám začali odhlasovat a podobně. Protože rovnou už tady mají nějak i dobře nastavené očekávání, že tohle bude série 5 e-mailů. Můžete jim říct, přijde vám jednou za 3 dny, nebo přijde vám každý druhý den. A potom je úplně v pohodě někde úplně na konci se zase napojit na ten prodej. A takhle vy si můžete vlastně postupně ty nerozhodnutý lidi, který možná v tom funnelu, který vám Michal ukazoval, byl někde úplně na začátku, že ještě vůbec nevěděli, že něco vlastně potřebujou a jak vyřešit ten svůj problém, tak se můžou postupně dostat do toho momentu, kdy jsou připravení vám říct ano, když už přijde i ten prodej. Co je tady podstatné ještě říct, je to, že my si vždycky říkáme s Michalem, že cesty by nikdy neměly vlastně končit. Nikdy by se vlastně nemělo stát to, že ten klient vám někde úplně vypadnul, takže vždycky je fajn, že když máme nějakou i půl cestu, tak mu říct, fajn, teď ses naučil, jak začít jednoduše spořit. Co se chceš naučit dál? Chceš expertní kurz spoření, anebo ti vysvětlíme, jak fungují investice? Takže to je něco, co my rádi vždycky přidáváme nakonec, aby to nikdy nekončilo a furt se nám ten klient posouval někam dál a pořád jsme zjišťovali víc o tom, co ho zajímá, co by pro něj mohlo být užitečný.
Takže takhle jednoduše, nejjednodušší možný příklad toho, jak může vypadat ta cesta. Tady jsme to vykopli my proaktivně nějakým zahřívacím e-mailem, ale může to začít i tím, že si ten klient přijde na váš web, začne si tam číst nějaký článek. Vím, že většina už institucí, bank, pojišťoven, telko máte i nějakou blogovou sekci. Přečte si článek, který ho zajímá a rovnou tam dole si může přihlásit. Chceš víc podobného, nebo chceš se o tomhle tématu dozvědět víc a může ta cesta začít bez toho, aby vy to museli udělat ten první výkop a proaktivně ho pozvat do té cestičky. Takže takhle to může být úplně jednoduše a my si rádi uděláme s Michalem takový malý průzkum, protože vidíme, že už se to začíná používat víc a víc. Tak nás zajímá, jestli někdo z vás už takovou cestičku vyzkoušel. Klidně můžete jenom zvednout ruku, jestli už jste něco podobného zkoušeli, nějakou cestu, na kterou se vám klienti nejdřív museli přihlásit, než začala. Nemusela být ani takhle složitá, mohlo to být i mnohem jednodušší. Tak, kolik máme ručiček? Jedna zatím? Iba jednu, nemusíte sa bať, nebudeme vás vyvolávať potom. Môžete napísať. Pokud si chce někdo pochválit, že jak to dopadlo, můžete, nemusíte. Dobře, tak zatím máme jednu ručičku. Tak Moniko, super, gratulujeme, že jsi vyzkoušela. To nás moc těší, že už se to začíná šířit. Zkusili jsme dát dohromady i takový seznam, kde byste to vy ostatní chtěli vyzkoušet a chtěli byste to udělat už zítra, i když to asi zítra úplně nebude. Tak co jsou možná ty úplně nejjednodušší způsoby, jak by se to dalo udělat? Pokud máte nějaký newsletter, co taky většina z větších banky, pojišťovny, telko, většina z vás má nějaký pravidelný newsletter, nejjednodušší, co se dá udělat, je nechat na začátku klienty třeba vybrat 2 témata nebo jedno téma, které je nejvíc zajímá. Takže začneme nějakým jedním touchpointem, kde jim dáme 3 batony, kliknou nám, jestli je zajímá spoření, životko, investice, vymýšlím si. A už rovnou máte nějakou indikaci toho, co by toho klienta mohlo zajímat. Už vám řekl on sám, že ho to zajímá, takže když mu přijdou další komunikace na tohle téma, nebude překvapený, budete tam mít tu nižší psychologickou reaktanci. Druhá možnost je ta, co jsem vám teď ukazovala, takže se přihlásíte na nějakou specifickou cestu. Přihlašte se na 5 typů o spoření, jo? Nebo naučte se o životku všechno za 3 e-maily. Důležitý u těchto je teda, aby tam byl nějaký jasný cíl, že oni budou vědět, že za tenhle časový interval já se třeba naučím tohle a tohle, nebo dosáhnu tohle a tohle. Když tam není úplně ten cíl, tak ty lidi nevidí úplně tu hodnotu v tom, proč se na to vlastně mají přihlašovat, takže to je hodně podstatný. A pokud chcete být profíci, tak na konci řeknete, fajn, jak se ti to líbilo, chceš něco podobného, nebo chceš se naučit o něčem dalším, aby ta cesta nikdy nekončila. Pokud i tohle je moc složitý, tak ještě jednodušší je to, co už taky vím, že například Česká spořka to určitě dělá, Slovenská spořka jsem viděla taky, že to dělá, že se na konci e-mailu ptáte, jestli to bylo užitečné. Nebo dáváte hvězdičky, dáváte palec nahoru dolů. A už jenom z tohohle vy můžete dostat nějakou indikaci o toho, co těm lidem posílat dál, co jim dál neposílat. Ale nemám pocit, že by se to úplně využívalo. Že sice si sbíráte feedback, což je super, ale už na to není navázaný žádný další krok. Takže pokud já dám paleček nahoru na to, že investování mi přišlo zajímavý, tak by bylo fajn nějak pokračovat tu cestu dál, aby to tam neskončilo jenom u toho palečku. Můžete si to na tom vyzkoušet, jestli to pak bude fungovat přesně na to, že lidi budou otevírat víc e-maily, jestli budou víc klikat a podobně. A pokud chcete být ještě trošku větší profíci, tak se prostě zeptejte těch lidí, co se zrovna v nich děje, nebo co je potřeba vědět. Mám takový jeden moc hezký příklad od jedné slovenské pojišťovny. Nevím, jestli to dělali i tenhle rok, ale minulý rok na začátku roku po Vánocích udělali to, že vlastně na klienty poslali takovou soutěž, kde mohli vyhrát nějaký finanční obnos, když jim vyplnili takový krátký dotazníček o tom, co plánují na tenhle rok dělat. Jestli plánují dovolenou, jestli na tu dovolenou pojedou s mazlíčkem, nebo jestli pojedou třeba sami. A hezky si ta pojišťovna vlastně zjistila, jaký potřeby ty klienti v tom nadcházejícím roce budou mít a naopak třeba s jakýma produktama je úplně neotravovat, protože nad nima vůbec neuvažují. Takže taky úplně nejjednodušší, co můžete udělat, je prostě se těch klientů zeptat. Taky určitě vám tam neprojde 100% těch klientů, ale i to vám dává nějakou informaci. Dává vám to informaci o tom, koho zajímá to, co jim říkáte a s kým se možná i vyplatí nějak víc pracovat, abyste z nich dostali tu největší hodnotu, kterou z nich dostat můžete.
Tak jo, takže už víme, jak postavit pool journeys zítra. A teda, aby jsme si to hezky shrnuli, tak co je tam nejpodstatnější, je to, že když už je použijete, tak vám to dává možnost mít tam mnohem víc touchpointů s tím klientem v mnohem kratším čase a bez psychologické reakce, bez toho pocitu, že tohle nechci číst, tady mi jenom něco strkají, co jsem si vůbec nevyžádal. V tomhle případě je tohle úplně odbouraný a vůbec tam tuhle bariéru nemáte. Tak, pojďme na 4. Tak, edukace bez vytváření návyků. Co tím myslíme? Když se rychle vrátím k té naší cestovací metafoře, tak pojďme si na chvilku představit, že letíme do Egypta. Ještě jsme tam nikdy nebyli. A průvodkyně nám první den začne vykládat něco o kultuře v Egyptě a řekne vám, že jednu důležitou informaci, a to je, pokud by vás počas tohoto pobytu někdo pozval k sobě domů, třeba na oběd nebo na večeři, tak jednu věc určitě nedělejte, a to je, že si nemáte přisolovat to jídlo. Protože v Egyptě to pokládají za urážku hostitele, že to jídlo nebylo už od základu dostatečně dobře udělané. Co vy uděláte, když vám to takhle první den řekla, vy si to zkusíte to zapamatovat, řeknete si, že asi si na to vzpomenete, kdyby na to přišlo a tam to skončí. No, teď jste v Egyptě týden, našli jste si tam nějaký kamarády a oni vás pozvou k sobě domů na oběd. No a co se stane jako první, je, že vám donesou to jídlo, vy ho ochutnáte, zjistíte, že nemastný, neslaný a rovnou sáhnete po soli a začnete dosolovat. A teď najednou všichni na vás kolem stolu koukají a způsobili jste kulturní fopa bez toho, abyste si to vůbec uvědomili, protože jste zvyklí se dávat do jídla sůl a nejste zvyklí, že by se to naopak dělat nemělo. A tohle často vidíme i v tom onboardingu, když chcete po klientech, aby něco začali dělat nového, něco, co doteď nedělali, tak to je jenom, že ty klienti dostanou tu informaci, řekněme, že prosím používejte mobilní bankovnictví, protože je to super z tohohle důvodu. To většinou neznamená, že ten klient to začne dělat a začne se chovat jinak, než to měl doteď. A když chceme, aby to udělal a aby dělal něco pravidelně, tak potřebujeme trošku víc pomoct s tím, aby si vytvořili zvyk. Aby se to postupně naučili dělat, aby jsme už jim to potom možná ani nemuseli připomínat. A jak to uděláme, je něco, čemu říkáme habit loops. Vzhledem k tomu, že český překlad zvyková smyčka je nic moc, tak jsme to nechali v angličtině. A abych vám vysvětlila, co to je, tak to ukážeme na příkladu, se kterým všichni máme zkušenost, a to jsou sociální sítě. Vždycky tam potřebujeme mít něco, čemu se říká trigger. Může být externí, to budou většinou ty triggery, které budete dělat vy. Třeba to, že vám přijde na telefonu puška, že nějaký váš kamarád přidal novou fotku. Postupně ale chcete, aby se z toho stal interní trigger, to znamená něco, co máte vy uvnitř v sobě. Že po nějakém čase, co tu aplikaci používám, tak vždycky, když budu muset 5 minut počkat na kamaráda, tak abych si ukrátila čas, tak vytáhnu ten telefon a otevřu si Facebook, Instagram, TikTok, cokoliv vás napadne. Potom máme tu akci, takže začnu si scrollovat ten svůj feed na sociální síti. A pak přichází velmi podstatná část a to je odměna a ne ledajaká, ale variabilní. Co tím myslíme? Ty sociální sítě to mají fakt vychytaný a pokaždý vás tam čeká něco jiného. Něco, co jste nečekali, že tam bude. Takže občas se přihlásíte, zjistíte, že vám někdo olajkoval vaši fotku. Občas to může být jenom to, že vidíte něco nového, nečekaného, zábavného, co vám prostě udělá radost. A přesně na tomhle principu oni fungují, že vždycky tam bude něco jiného, co vás trošku uspokojí. A pak máme 4. část a na tu většina lidí zapomíná, že je podstatná, na to, aby se to uzavřelo všechno hezky dokola. A to je investice. To znamená, že my potřebujeme, aby ty klienti investovali nějaký čas, úsilí, prostě něco ze sebe do toho zážitku, který mají. Potřebujeme, aby tam něco ještě udělali navíc. Takže přesně na sociálních sítích jdete a lajkujete. Teď už lidi mluví o tom, že si cvičí svoje algoritmy, aby to měli přesně tak, jak chtějí. Může to být tím, že komentujete, hledáte nový obsah, přidáváte vlastní obsah. Aby se to celé vlastně uzavřelo, abyste tam něco vložili i ze sebe a mohlo to celé zase začít od začátku. A teď si to zkusíme spolu rychle vyzkoušet. Já se tady rychle přepnu do Mira a Michal mi s tím doufám pomůže. A abyste si to uměli představit, tak si zkusíme postavit hodně základní habit loop pro mobilní bankovnictví, protože vím, že pokud tady máme někoho z banky, že to je jedna z prvních věcí, kterou většinou chcete.
aby začali ty lidi používat tu vaši apku. No, tak já si tady ukradnu e-mail a ukladnu si push notifikaci z mého výběru kanálu a zkusíme si postavit takovou hrozně jednoduchou habit loop na mobilní bankovnictví. Tak jo. Michal, kedy bychom vedeli začať u toho mobilného bankovnictví? Kedy by bylo fajn to ľuďom poslať? Čím skôr. No. Čím skôr. No a teď se dostáváme k tomu, že říci, že náš cíl je jenom to, aby přišli do toho mobilního bankovnictví, možná není dostatečně dobrý. Takže co by mohli v tom bankovnictví konkrétního udělat, když tam přijdou? Napadá ti něco? Je to sa mňa pýtaš, ja som myslel, že Teba sa pýtam teraz. Lena pýtaš. Mohol by som si skontrolovať napríklad svoje nejaké výdavky mesačné. OK, tak aby to mělo smysl, tak teda nedáváme jenom pojď se přihlásit, protože naše apka je super, ale dáme zkontroluj si svoje výdaje, jestli si neutratil víc, než si vydělal. Pošleme ti to e-mailem a pošleme ti to rovnou puškou. A aby to dávalo smysl, tak ti to pošleme před výplatou. To by mohlo dávat smysl? Dajme ich možno, že nejako na konci mesiaca, tie výdavky. Vieš, že aby som... Ale hej, dobre, asi v zásade pred výplatou. Na konci měsíce před výplatou všichni jsou spokojení, můžeme si vybrat. Tak jo, takže poslali jsme mu to na konci měsíce. A teď teda ideální situace, která by měla nastat, je, že se jdu teda podívat do apky na výdaje. Takže pokud všechno šlo správně, tak bychom měli skončit tady a podívat se, kolik tam máme. Ale to se dost často nestane. Takže co uděláme, když se nám to nepovedlo, tak zkusíme mu to připomenout znova, velmi jednoduše. Tak mu pošleme další pušku a ta bude jako reminder. A zkusíme mu to poslat, aby ještě vůbec nezapomněl, co jsme po něm chtěli, aby to ještě stihl, než mu přijdete další výplata, tak řekneme, že mu to pošleme za 3 dny. Tak. Takže když se nám tady nepodíval nikam, tak mu pošleme reminder. Dobře, fajn. Ten ho dostane zase zpátky. Tak. Teď řekněme, že fajn, byli jsme šikovní, udělali jsme to, co jsme měli. Tam by to nemělo končit. A to většinou vidíme, že většinou to končí u toho, že když udělali to, co jsme chtěli, tak se na ty lidi vykašleme. My budeme pořádní a my potřebujeme dát nějakou odměnu. Aspoň psychologickou. Nemusí to být opravdová odměna, ale bylo by fajn ho aspoň pochválit. Takže mu řekneme, že je super, dáme mu nějaký pop-up okno v apce a řekneme mu, hele, ty jsi super, že jsi to takhle hezky zkontroloval a potřebujeme tam zajistit ještě tu další část, potřebujeme nějakou investici. Co by mohlo udělat něco, co souvisí se spořením, aby to dávalo smysl? Mohol by si iba nastaviť nejaký limit na niečo. Hej, že keď to sa bavíme o tom, že skontroluje výdavky, tak si môže nastaviť limit na domácnosť alebo niečo také. Super, takže dáme mu nějakou investici, takže nastav si limit na nějakou konkrétní kategorii. Skvělý, ideálně, když byl šikovný, tak šel a rovnou teda si nastavil limit. Tak, super. A tím jsme ukončili první habit loop. Máme tu teda nějaký trigger, tentokrát náš vlastní a ideálně by se po nějakém čase měl naučit, že vždycky na konci měsíce nebo vždycky před výplatou si zkontroluji svoje výdaje, vlezu do té apky a kouknu se na to. Máme tu teda tu akci, koukám se na výdaje. Máme tu připomínku, protože víme, že lidi zapomínají. Máme tady to, že ho pochválíme, takže nějakou odměnu, aspoň psychologickou, i když jsme mu nedali žádný dárek. A máme tu nějakou možnost nastavit si limit, co je vlastně naše investice časová v tomhle případě. Že ten člověk něco ze sebe vloží do té naší aplikace a udělá to, co chceme. A vzhledem k tomu, že nás tlačí čas, tak nebudeme stavět ty další habit loops, ale v podstatě, když si to tady takhle odkryjeme, tak oni by mohlo následovat několik podobných habit loops za sebou každý měsíc, aby jsme ho postupně naučili to, co potřebujeme. Pokud to už udělal a udělá to v pohodě pravidelně bez nás,
nemusí dostávat nic, nebudeme ho zbytečně otravovat, nemá to smysl. Pokud to ale neudělal, tak mu to ještě můžeme připomenout. A podstatně je, co potřebujeme dělat, i že by měl dostat možná něco trošku jiného na konci. Takže tady máme třeba nějakou identitu, řekneme mu, že wow, ty jsi opravdu zodpovědný klient, když si to takhle hezky kontroluješ. To je skvělý. A nebo když zjistíme, hele, tohle nefungovalo, potřebujeme trošku přitlačit, tak řekneme, pojď se podívat na svůj zůstavek a máme tam pro tebe nějaký překvápko. A dáme mu třeba lepší úrok na spořádku na 3 měsíce, nebo účet zadarmo na 3 měsíce, nebo slevu na pojištění na 3 měsíce, cokoliv by nás napadlo a dostane teda už nějakou opravdovou odměnu, až když teda nezabralo to, že jsme mu žádnou odměnu nedávali. Tím jsme taky chtěli ukázat to, že odměna nemusí teda nutně vždycky znamenat to, že něco dostanete, ale občas to může být opravdu jenom to, že máte z toho dobrý pocit. A hlavne, ak sa to bude meniť, niekedy niečo dostanem, niekedy niečo nedostanem, tak je to vlastne ešte lepšie, ako keby som vždy za to niečo dostával, lebo je to variabilná odmena. Tu je kľúčové to, aby sa to naozaj že zopakovalo viackrát. Hej, že nemôžeme sa uspokojiť pri tom, že to ten človek spravil raz. Chceme, aby to opakoval niekoľkokrát, aby sa z toho naozaj že stal ten zvyk. Přesně tak. A máte to potom i tady v prezentaci vlastně to, co jsme si teďko postavili, tak něco podobného budete mít i tady na slajdu, abyste se k tomu mohli vrátit i později. Tak jo, takže co z toho vyplývá? Pokud chcete, aby něco lidi dělali pravidelně, tak přidejme do těch onboardingů na ty podstatné akce přesně takovýhle habit loops, aby jsme je posunuli ty klienty od toho, že jsme jim řekli, co mají dělat a oni to budou vědět, ale nebudou to dělat, k tomu, že opravdu začnou mít nějaké nové chování, opravdu začnou platit kartou, přihlašovat se do mobilního bankovnictví, koukat se do apky pojišťovny a podobně. Tak a dáme si rychlou poslední chybu a to je cesta bez cíle. Co tím myslíme? Zase se na chvilku vrátím k tomu cestování. Představte si, že máte zabukovanou prohlídku s průvodcem, ale je to fakt špatný průvodce. Takže vám neřekne nikdy u památky, kam se budete podívat potom. Neřekne vám, kdy přesně budete končit. Neřekne vám, kde budete končit tu prohlídku. Neřekne vám, jestli je třeba zastávka nebo pauza na oběd v součástí toho a kde se vlastně zastavíte, abyste o tom měli nějaký přehled. Asi vám neřekne vůbec nic, jenom sama vyrazí a vy doufáte, že ten člověk ví, co dělá. A tohle je další věc, kterou často vidíme v těch onboardingzích, že ty klienti vlastně vůbec neví, že jsou na nějaký cestě. V čem to může být problém? Kromě toho, že můžou mít spoustu nejistot, tak ten největší problém je to, že většinou vidíme, že v tom onboardingu je ta komunikace mnohem frekventovanější, protože je opravdu hodně věcí, které vy jim chcete říct, které je chcete naučit. A potom to trošku opadne a začne to být snesitelnější, to množství komunikace, která chodí. Co je skvělý na tom, když jim řeknete, že opravdu jsou na nějaké cestě, která má nějaký začátek, má nějaký konkrétní kroky a v nějakém momentě se skončí, tak je fajn to, že oni budou vědět, že OK, teď je to možná trošku intenzivnější, je tam toho trochu víc, ale já se vám neodhlásím po prvních 3 e-mailech, protože vím, že tohle za měsíc už bude na konci a už té komunikace tolik nebude. Takže nám to i pomůže zamezit nějakému odhlašování úplně na začátku po tom, co se vlastně stali vašima klientama. Protože to by byla hrozná škoda. Takže dát jim ten pocit, že to začíná, má to konkrétní kroky a končí to, jim pomůže dobře nastavit očekávání, budou vědět, co se s nima děje, budou mít mnohem větší ten pocit kontroly, o kterém Michal mluvil už úplně na začátku, že mám pocit, že vím, co se se mnou děje, co můžu čekat, že mi přijde a kolik toho vlastně bude. Jeden příklad za všechny, možná znáte francouzský fintech Shine. Oni měli přesně problém s tím, že jim klienti prostě nedokončovali onboardingy. V tom online, kdy ani nemáte třeba někoho na pobočce, nějakého reálného člověka, který by vám s tím pomohl, to bývá ještě horší, ještě těžší. A tím, že oni vlastně nakonec udělali jednoduché změny jenom tím, že řekli, hele, budou vás čekat tyhle 4 hlavní kroky, které budete muset dokončit. Když je dokončíte, tak už budete mít vlastně nastavený všechno, co potřebujete a budete moct naplno využívat tu apku. A když dokončili ten onboarding, tak jim ještě dali takovou překvapivou odměnu, to si trošku půjčili z toho vytváření návyků a dali jim vlastně překvapivě 3 měsíce prémiové funkce úplně zadarmo. A jenom to, že udělali úplně tuhle jednoduchou změnu, tak jim pomohlo zvýšit to dokončení onboardingu o 80%. A když si pak dělali nějaký benchmarking oproti ostatním
fintechovým aplikacím, tak zjistili, že jsou mezi prvníma 3 v dokončení onboardingu. A přitom občas stačí opravdu jednoduché věci, které ty klienty připraví na to, kolik toho vlastně v té aplikaci bude, nebo kolik toho v celém tom onboardingu vlastně bude. A dá se to udělat úplně jednoduše, pokud to chcete vyzkoušet taky. Takže jedna věc je, že připravíme ty klienty na tu cestu. To znamená, že pokud na to něco budou potřebovat, i kdyby to byl jenom čas, který si na to mají vyhradit, tak je fajn jim to říct dopředu. Říct jim teda, že jsou na té cestě, jaký tam budou zhruba kroky, aspoň ty hlavní, nemusíte jim říkat, že teď vám přijde 20 e-mailů, stačí jim říct, budete potřebovat si nastavit aplikaci, aktivovat kartu a pak vám řekneme, co všechno pro vás ještě máme, úplně stačí. A ideálně na konci by mělo být nějaký cíl, aby věděli, tady to teď končí, tohle jsem tím dosáhnul, pro tohle to bylo užitečný, nebo zase nějakou identitu, kterou získají. Že teď jste nejaktivnější klient, nebo jste se zařadili mezi nejaktivnější klienty, nejzodpovědnější klienty. Majster svojho účtu, alebo... Cokoliv. Kreativitu necháme už potom na vás, co to bude přesně u vaší společnosti. Tady je pár příkladů, jak hezky to může vypadat. Tohle je úplně jedno, co to je za firmu, ale podstatné je, že vlastně ty kroky, které potřebují, abyste udělali v onboardingu, protože ví, že když je neuděláte, tak nebudete dostatečně aktivní, tak oni vlastně postupně odměňují tím, že dostáváte víc a víc dní zadarmo, předtím, než začnete platit, než se posunete z free trial. A dokonce je hezký to, že nemusíte udělat všechny, že je na vás, zase máte tam kontrolu nad tím, který udělám, který neudělám a podle toho dostanu dny zadarmo. Je tam nějaký moment volby. Nebo se to dá udělat úplně jednoduše, že jenom postupně jim pogratulujete po každém kroku, který udělají, řeknete jim, co bude následovat dál a jak se přesně mají chovat. Tohle myslím z Contentina. A nebo jako na LinkedInu, když jsme mluvili o tom, že dáte jim nějakou identitu, tak tohle uvidíte, když dokončíte marketingový kurz na LinkedInu, tak vám to ukáže, že jste dosáhli LinkedIn Marketing Yoda level, takže můžete být i jodové, kdybyste přemýšleli nad tím, jaký by to mohl být ještě level. Tak a vzhledem k tomu, že čas se nám pomaly naplnil, tak shrnutí možná přeskočíme, ale budete ho mít na konci té prezentace, ale spíš mě zajímá, jestli nemáte nějaké otázky. A klidně pište, nebo klidně vykřikněte, je to úplně OK. Môžete si kľudne zapnúť mikrofón a tak sa opýtať. V medzičase, veď ak máte nejaké otázky, pokojne sa pýtajte, ale teda predtým, než nám poodchádzate a poodhlasujete sa, tak ešte nám môžete vyplniť na tomto, cez tento QR kód, ak si ho zoskenujete s telefónom. Malo by to byť lepšie ako klikať na nejaký link, lebo na telefónoch nie ste na svojich korporátnych s nejakými reštrikciami, čiže môžete cez telefón si to zoskenovať a povedať nám, že či by ste chceli nejaký ďalší krok, typu, hej, stačí mi poslať nahrávku, alebo príďte ku nám do firmy, povedzte nám niečo. A áno, záznam z webináru bude dostupný, čiže viete si to potom pozrieť a príde vám to do mailu cez link. A zároveň tam budete mít otázku, jak se vám to dneska líbilo. Takže nás můžete ohodnotit, říct nám, co máme příště udělat líp jinak. Budeme rádi za pozitivní i negativní zpětnou vazbu. Jo, pokud je to pro někoho složitější a chce ten link, tak já ho tady mám připravený, aby jsme vám to trošku ulehčili. Možná, ak to někomu takto vyhovuje lepšie dať aj link. Keď tak tam ešte môžeme na chvíľku nechať ten QR kód, ak by niekto niečo, ale v zásade to je za nás všetko, čo sme vám dnes chceli povedať. Bol to taký stručný prehľad tých najčastejších chýb, ktoré vítame v onboardingu. Čiže bol to dávať posledný webinár z tejto série. Zatiaľ nemáme naplánovanú úplne že ďalšiu tému. Ak máte niečo, čo by vás zaujímalo, tak takisto môžete nám to napísať buď sem do chatu, alebo do toho formulára. Ak by ste chceli, aby sme nejakú tému pokryli, tak sa na to tiež vieme pozrieť, či to je niečo, k čomu vám vieme niečo zaujímavé porozprávať.
Inak je to za nás dnes teda všetko. Ďakujeme vám veľmi pekne za to, že ste s nami ostali až takto do konca, alebo až o 2 minútky dlhšie. Myslím, že už tam nemáme nič však. Čiže držím vám palce s vašimi onboardingami, keď na nich budete pracovať. Verím tomu, že ste nejaké inšpirácie našli a my sa s vami teda lúčime. Ak by ste niekto ešte mali nejaké otázky, my tu ešte 2-3 minútky ostaneme a môžete sa keď tak ešte popýtať. Kto nemá, tak sa s vami lúčime a prajem vám pekný deň. Pěkný večer. Díky, mějte se. Majte sa. Nepřibyly nám Ďakujeme. žádné otázky? Nepřibyly nám zatím otázky. Ja som v tom míre inak niekedy tiež na view only a ma to vystrašilo, keď som sa tam prihlásil, že ti vlastne nebudem vedieť pomôcť. Pohode. A vtedy si sa ma niečo pýtal, ja som bol taký, že kokos, to mňa sa pýtal, Že neviem nič robiť. že však ja ti neviem nejako pomôcť. Tak som stal taký zaskočený, lebo som zrovna mal pocit, že vlastne však ja ti neviem pomôcť. Dobrý Tak deň, to prosím, ma môžem mrzí. sa ešte opýtať? Áno, jasné. Jasné. Len by som sa chcela opýtať, že či náhodou nebude dostupný aj záznam z webináru, alebo že by Bude. ste nám poslali. Bude. Všetci, čo ste prihlásení, tak vám to potom príde na mail. Aha, dobre, super, lebo ja som sa trošku neskôr prihlásila, nestihala som, tak ten začiatok bol zaujímavý. Tak len či sa ešte k tomu dostanem. Jasné. Bude sa aj k tomu dostať. Dobre, tak vďaka. Super, ďakujem, majte sa. Čau. A po nejakom čase by to malo byť teda aj na YouTube, lebo som videla, že máme tam ostatné všetky, Aha, okay. ktoré sme mali, takže vyzerá to, že to tam postupne vždycky popridávajú. No Dobre, super. Tak, tým pádom prajem ešte vám zvyšným, čo ste tu pekný deň, ostali tu nejaký meeting notes ešte aj, takže prajem pekný deň, majte Takže sa, asi čau. môžeme. Ahoj, Mišo.